Nazdar lidi, nazdar, zdarec ranec, je tu Český vidlák a vítejte u tohoto dnešního 10. dílu Matyáševa dobrodružství krokodýlka našeho Crocs World. Vítejte, jdem pokračovat. Tak, minule to byl teda drsný návrat, ale získali jsme i nějaký šutry. Že Matyáš může být hrdý, že aspoň něco dokázal v tom svém životě krokodýlím. Tak, výborně, pozbírej ty kosočtverce. Tak. Růžový kosočtverce. Hop. Práskni ho. Až mu v oko mu vyteklo ven. Chudák šnek. Tak. Takhle jsme si to vyřídili s těma blbýma. To nedá, no. Tak. Uhoho. To bylo načasování, panečku. Jsou tam dvě ryby, no to je ta stejná, ne? Tak jo. Je vždycky nebezpečný, jak se dostanete moc blízko těm rybám, tady těmhle. Krysa blbá, vošklivá, hnusná. Zlatý ratatouille, tohle je tak hnusná krysa. S vošklivýma zubama. Můžeme na ní skočit. Mě by to zajímalo, ale já to nebudu zkoušet. Zatím... jsme neumřeli, tak to nechci zkoušet. Tak, cíl. Výborně, jdeme do 10. levelu. Je, to je věcí teda. Teď člověk neví, jestli má jít vrchem nebo spodem a půjdeme radši vrchem. Rozdupli jsme toho kraba. To bylo ono, jo. Tak to byla ztráta času. Jak to cinká. Pěkně. Půjdeme radši nahoru. Do bezpečí. Tak. Rozdupnem ho. A tady je ta kobylka. A už není. A my to dali na dvě hvězdičky. Jdeme dál. Tak, rozbijem ty blbý šneky. Sršňa zabijeme. Rozdupneme to tady. Zničíme to všechno, že Matyáši. Jsme takový kazí světi dva. Tak, pokračujem. Čas nám utíká. Blbý ježek, zlej. Tak. Sejmi ho. Skvělá práce, Matyáši. Pěkně jsi mu to nandal. A i tím blbým sršňům. Uf. No, to není jen tak. Hop, nazdar. Letíš dolů. Tak teď jsme málem přišli o naše kamínky. Sejmi toho blbýho sršňa. Zaslouží si to. Blbej sršeň. Nemáme rádi sršně. Necháme tam ten jeden diamant. Je! Yeah. Kam tu jede tady ten výtah? Diamantíky. To je všechno. Já jsem čekal větší slávu. Máme 20 vteřin do konce, honem Matyáši. Pohni krokodýlím zadkem a ať tam jsme, protože tohle není dobrý. To nestíháme. Dobrý. 5 vteřin. Konec. Game over. Matyáši, ty jsi tomu dal? Teď kvůli tobě nemáme ani šutry, ani helmu. Takže to musíš dát všechno bez toho. No nic, nemáme čas sbírat kraviny, jdeme rovnou do cíle. Kvůli téhle hře, kvůli tomu časovému limitu, nemáme čas. Tak, ale to jsi teda pěkně podělal. Přišel si o jeden život úplně zbytečně. Ne, my musíme jít nahoru, tam je totiž helma. A my získáme zpátky kameny. Na který teď bude muset čekat, že Matyáši? Zase. Proč to děláš? Vždycky to tak poděláš, Matyáši. Helmu nám dej. Tak, helmu máme. Klidně skoč dolů, neboj se toho. Tak to ne, to jsem, to ne. Já myslel, že to bude v pohodě, ale není to v pohodě. Ne, ne, ne. Nesmíte skákat dolů, je tam propast. Já už z toho zblázním z téhle hry.
tak pojď hezky zpátky, na jistotu, no, aby se to někomu nelíbilo, ale teď spadni dolů, no, vidíš, a šlo to, i se spadnutím to šlo. Tak jedeme, je ten blbej ježek, zlej, nesnáším ho, blbeček to je, blbeček, rozdupni hlavu tomu sršňovi, tak, výborně, krásně to křuplo v kostech. Oba dva vyřiď, výborně, krásný double kill, tak Matyáši, už máš zase kamínky, už jsi spokojený krokodýlek, že? Tak já si myslím, kam nahoru nebo rovně? Jdem rovně. Nepůjdem nahoru, tam byla ta blbost. A tady hlavně máme ty, no a už nemáme moc času, blbej sršni, chcípni, tak to je ono. Tak, a už jsme pěkně blízko, ale teď rovně nebo nahoru? Já nevím. Dělej Matyáši, 15 vteřin, dělej. Ne, my jdem špatně, my to nestihnem, zas to nestihnem. Hej, my nestíháme, Matyáši, kvůli tobě nestíháme. No, hej, ale tak já nevím, kam mám jít teda v tom případě. Víš co, já už vím. Teď to dáme. No, půjdem nahoru. To je vůl! Ty jsi takový kus vola. To může posrat tohle, nechápu to. Pojď znovu. Tak, helmu získáme. Rozdupní hlavu sršňovi, tak výborně. Výborně, výborně, tak Matyáši, dělej. Já už jsem nervózní z toho všeho. To je ten vypatlaný zlej ježek, no jasně. Jasně, trapná hra to je. Vyraplím tady u toho. Jdem znovu, to dáme, teď to dáme, dívej. Matyáš má 0 životů, to znamená, že je hodně naspeedovaný. A hrajeme o život, teď to je jak real life prostě, když umřeš Matyáši, tak je konec hry úplnej. Takže aspoň se máš proč snažit, důvod. Tak dělej, ne? Tak. Trapnej ježek hnusnej. Uprděnej. Uprdnutej ježek. Rozdupni to. Hmyz odpornej. Jak to, že to nechcíplo? Blbý hmyz. Tak nic, no. Pokračujem dál. Hlavně do cíle, Matyáši, protože teď se nám nedaří, jak si. Rozdupni to. Hlavu tomu rozdupni. No jo, ale co teď? Jo, tady, aha. To jo, teď to teda pěkně riskujeme život. No a to jsme říkali, jak Matyáš bude to teďka se snažit a on riskuje život ještě víc. To je normálně hazardér a gambler, jak se svíňa úplně, pěkně velký teda. Tak teď jdem nahoru, tam nic není totiž rovně. Nezajímá mě nic, žádný diamanty jsou mě úplně u zadnice, nám jde o cíl vypadnout z tohohle levelu, konečně. Tak to je všechno pro dnešní to pokračování, podívejte se, kde jsme daleko, no a uvidíme se v dalším díle, ve 12. Tak to je všechno, loučí se s váma Český Vidlák, dejte like a odběr, čauec.